Čau lidi, vítám vás u nového videa, kde se zareagujeme na Fizzyho, jak se schovávají jeho kamarádi i on před FBI. Tak jdem se na to podívat. Tak jdem na to. Tohle je zásahová jednotka a v tomhle videu budu společně s ní hledat 6 hráčů. Každý z nich si postavil tajné doupě. Sorry, že jsem řekl, že se bude schovávat i Fizzy. Omlouvám se. A ten, kdo se nejlépe schová, získá 100 000 korun. Čas na schování mají všichni 30 minut. Tak jdeme na to. 3, 2, 1, Počkejte, ještě teďka napište do komentářů, kdo si myslíte, že to vyhraje tu celou schovku. Typněte si to do komentářů. Já tipuju, že vyhraje Dom. Tak jo lidi, tuhle tu schovku plánuju vyhrát, ale je to extrémně daleko, takže si musím trošičku chvátnout a pak si dát na posilněnou fizzy drink, který už jsem mám připravený. Počkejte, až uvidíte, jakou mám schovku, to je fakt luxusní. Tuhle schovku hrajeme v tom největším opuštěném městě v České republice. A protože je tak velký, nechal jsem všem hráčům 2 dny na přípravu. Byli perfektní. Tak jo lidi, právě jsem zabočila a už jsem u svý schovky. Sledujte tenhle ten barel, dá se takhle otevřít, hezky se tam dovnitř vejdu a dokonce jsem si tam přidělala i tyhle LED pásky. No já si myslím, že moje schovka... Fizzy už dost s těma tvýma boom prostě efektama. To tam nebylo potřeba. je nejlepší a doufám, že mě Fizzy a jeho zásahová jednotka fakt nenajdou, takže jdeme tam dovnitř. No lidi, tak už jsem tady a teď vám ukážu, kam se čmeldat. Tohle je Fizzyho nový člen. Dělá fakt dobré výrazy. A co tam se... Sorry, teďka už se budeme dívat na video. Zaletěl schovat, mám za sebou tady tu skvělou popelnici a teď vám ukážu, jak jsem si ji vytunil. Pojďme dovnitř. Už jsem vevnitř a myslím si, že nikdo nemá hezčí popelnici než já. Cítím se tady fakt komfortně, tak doufám, že na mě nikdo nevysype odpadky. To by bylo fakt nechutný. Tak jo, jak můžete vidět, už se nacházím ve svý schovce, což je psí bouda, ale vepřena, takže to nesmí objevit. No a jak vidíte, mám to... Sorry, vyhraje to Humy. Tady takhle pěkně útulný a má tady dokonce tohle bolízkovo světínko a lampička. Vedle postýlky je úplně ideální, najdete na fizzyshop.cz. Ještě tady mám fizzy drink koko, tady polštářek potom na odpočívání, no a nějaký psí ňaminky, třeba taky ochutnáme, uvidíme. Tak jo, já se tady jdu připravit a potom už potichu. Tak jo lidi, jak si můžete všimnout, mám speciální oblek, ve kterým mě nikdo neuvidí a taky jsem si sehnal tady tu speciální bunkr u keře, takže mě nemůže nikdo najít. Tak jo lidi, už jsem doběhl ke svojí schovce, jak si můžete všimnout, mám tady tu skříň a všichni mají asi lepší schovky, protože já jsem to vůbec nestíhal, tak jsem požádal babičku a ta mi vydala tu skříň z garáže, tak se tam pojďme podívat, uvidíme, co tam je. No vůbec nic, tak jo, tak si tam... Dobrá babička. Takhle zalezu, tak trošku se zavřu, no, a teď počkám a uvidím, jestli mě najdu, ale zajímalo by mě, co mají ostatní. Lidi, už jsem doběhl na místo, kde bych měl mít svoji schovku, ale vůbec ji tu nikde nevidím, asi jsem ji ztratil. Ne, dělám si srandu, je přímo tady, protože jsem si postavil takovou zrcadlovou schovku a myslím si, že to je jedna z nejlepších schovek, kterou jsem kdy udělal a tuhletu challenge určitě vyhraju, ale pojďte se mnou podívat dovnitř, protože vevnitř jsem to taky pořádně vytunil. Tak jo lidi, už se nacházím vevnitř a jak můžete vidět, totálně jsem tady udělal nějaký vymoženosti. Dal jsem si tady tyhle diskokoule, které jsou podobné jako můj bunkr zvenku. Mám tady samozřejmě svůj plakát a co nesmí chybět, tak jsou fizzy drinky. Přidělal jsem si sem i skvělou poličku, která je fakt mega hezká. Já už to nezvládám, ty efekty, co tam Fizzy dává prostě. Boom.
A rovnou se posilním, protože jsem sem doběh úplně vyčerpaný a tímhle si doplním hodně energie. A teď už mi zbývá jenom čekat, protože mě určitě nenajdou, takže mi pak zavolají a já jsem určitě vyhrál. A je to tady, uběhlo 30 minut a já společně se zásahovou jednotkou jdu hledat. No a právě teď začíná ta pravá zábava. Tak jo lidi, momentálně jdeme prohledat celou tuhle oblast, no. Myslíte si, že zásahová služba má takovéto boty? Nebo takovéto? Takovéto? Tak. Sorry, že jsem se zase spletl, když tak. Dom tam ani se neschovává, ale vyhraje to Humi. Upřímně jsem zvědavý, koho najdeme jako prvního. Tak rozhodně běžte dolů a napište do komentářů, kdo si myslíte, že to bude. A zásahovko, mohli bychom jít třeba tamhle, jdeme! Tak, nikdo ho zatím nevidím. No, tamhle vzadu, rychle. Potichu, snad jsem nepodál, mě neobjeví. Dneska si fakt věřím, že tohle vyhraju. Lidi, upřímně, tahle schovka mi přijde jako jedna z těch nejzábavnějších, protože společně se mnou tady hledá můj zásahový tým. Ale říkám si, že za chvíli se asi setmí, takže... Takzvaně Dom a další dva random týpci. Rozhodně musíme chvátat, protože ve tmě by se hledalo opravdu hodně špatně. No, ale myslím si, že bychom se měli vydat třeba támhletím směrem. Tak jdeme! Co tady dělá takováhle bouda? Ta vypadá úplně na malotě, tak bychom ji měli celou okouknout. Je tam někdo? Co? Humi? Já nejsem doma! Neuběhlo ani 5 minut a Humiho jsme hned objevili, ale zbývá ještě 5 hráčů, takže musíme to jít prohledat někam dál a myslím si, že bychom měli prohledat třeba tamhle tu oblast. Lidi, venku by byla docela zima, ale tady je poměrně teplo, protože jsem v uzavřeném prostoru, ale mám pocit, že mi tady dochází kyslík a bojím se vykouknout ven. No, když jsem se naposledy podívala, tak jsem viděla v křoví nějaký pohyb, takže mám vážný strach, aby mě nenašli. Někdo se může nacházet třeba v křoví, ale tady zatím nikoho nevidím, takže podíváme se. Co? Vidíte tenhle barel? Co? No, dokonce se i trošku pohnul, takže si myslím, že to je úplně jasný, ale teď je jen otázka, kdo tam je. Pojďme na to, 3, 2, 1, teď! Anetko! Jste mě našli, já myslím, že tohle to celý vyhraju. Mám pocit, že už tady někdo chodí. Musíme dobře poslouchat. Pozor, čmeláku. Tamhle se nachází kontejner. No, tak to by mohl být dost možná někdo v něm, tak se tam pojďme podívat, pojďte. Tak, pořádně to prohlídneme. Zvedneme to? Co? Vidíte to? Tady je falešný víko, což znamená, že tam asi někdo je, tak s tím pořádně zatřeseme. Co se to děje, lidi? To není možný, tady tady obrázky, tam tady celý to je šílený, ne! Tady se nám je otevřelo a je tam čmelda. Vyhrál jsem? Ne, bohužel čmeldo, nevyhrál si. Jsi zatčen. Ach jo, tak tady tu hru už nikdy rád nebudu. Ještě do komentů napište, jaký máte názor na čmeldu. Uběhlo 20 minut a začala být úplná tma, takže teď to bude daleko složitější. Jak můžete vidět, tak se nám už úplně setmělo a já upřímně nevidím skoro vůbec nic, takže si myslím, že nejlepší nápad se rozdělit. Já a jeden z zásahovky půjdeme tímhletím směrem a vy běžte například tam, takže jdeme na to, pořádně hledejte, musíme hledat úplně všude. Lidi, musel jsem vykouknout ven, protože jsem nečekal, že fyzik bude hledat až takhle dlouho do tmy. Tenhle ten baráček ve dne je úplně nenápadný, ale takhle ve tmě docela září, takže budu jen doufat, ať mě nenajdou. Já si mě asi nikdy netypnu. Lidi, myslím si, že v této tmě najít zbytek všech hráčů bude opravdu velmi obtížný. Je dost velká škoda, že sebou nemáme nějakou termokameru. To bychom viděli úplně všude kolem sebe, ale musíme to zvládnout. Napadl mě nápad, že si do mapy budeme kroužkovat místa, kde jsme už hledali. Tak nám držte palce, my to musíme zvládnout a já najdu úplně všechny. Lidi, už jsem tady docela dlouho a jsem celý přikrčený, bolí mě tady z toho celý tělo. Doufám, že se nějak blbě nepohnu a celý to se mnou nespadne. Snad ne, já to tady vydržím. Co? Vidíš to? Ne!
Cože, to je nějaká benda, ale to je celkem vidět. Vy jste mě našli, Jo, bohužel jsme tě nalezli, takže jsi zatčenej a tuhle schovku prohráváš, ale zbývají nám ještě 2 hráči. Tak jo lidi, Cože? koukal jsem teď Já mám úplné blbosti, že kdo se tam schovává, no on to fakt vyhraje, jak jsem říkal. momentálně na své hodinky a už asi hodinu tady ležím a malinko se nudím. Všímám si, že už je i tma, takže nevím, no, ty souťáci asi špatně hledají, ale to znamená jenom prostě jedno. Dneska si jdu pro vítězství. Všechno všude prohledávejte, teď Já jsem takový dement, já se fakt omlouvám za to, že jsem řekl takovou blbost prostě. to máme ještě těžší, protože je úplná tma a bohužel já vůbec nic nevidím. Tak skoro nevidím ani pod sebe, ale je tady někde někdo. Halo, stále nám zbývají hráči, takže rozhodně dneska musíme najít. I Prosím, když vyhraj teď to to. máme daleko složitější. Dobrý. Pořádně se dívejte, bacha na ten strop. Co tady dělá tahle skřínka? No dobře. No, vy jste mě našli, kolikátej jsem? No, myslím, že jsi předposlední. Co? Tak to mě nechte! Co? No, tak to tě vezmeme. Tak, zatkneme tě. Ale lidi, myslím, že zbývá už věrce, což znamená, že tuhle celou schovku vyhrává Dom. Dome, jsi Já to poslední řeknu a správně. vyhráváš. Co? Slyšel jsem, že jsem vyhrál? Tak to uvidíme, je jak to bude v super, konečně komentech, můžu no. dát cestu kolem světa. Takže jo, lidi, uvidíme se za pár měsíců a mějte se. Ahoj! Čau. Tak čau lidi. Takže. Jak vidíte, už se tady objevil i měsíc. Tak čau.